Tichou kravatou. Hej, ticho! Ticho, poprosím vás, ticho. Vím, že kluka s kachnickou kravatou se poslouchá strašně. Dovolte, aby si promluvil nejen ústy, ale i kusem svého srdce. Chcem si upozornit všechny ženy, které mě slyší a nejsem s nimi v rodinném příbuzenství, že se možná do mě po tomhle poslovu zamilují. Takže všem pánům, těm ženám, vyjďte si své ženy. Takže jdeme pryč. Doufám, že jste všichni dobře nalazení. A určitě. A vydržíte mě chvíli poslouchat. Ne. Málo chvíli. Zde v prostorách muzea v Liznerově. Na místě, kde dnes oslavíme a zapijeme lásku dvou úžasných lidí, kteří se dnes svým perem nezapsali pouze do svatební listiny, ale i do svých srdcí a slíbili si lásku navždycky. Kde jsou vůbec? Při této příležitosti také poděkovat svým úžasným rodičům, kteří vychovali dvě úžasné dcery, mé sestry. A můžu na sebe být právě hrdí. Vychovali je nejlíp, jak uměli. A ještě měli tu sílu předat tohle i mě. Potlej pro chápu a jistku. Ale Tureček, jo! Jedeme na Duku! Kamarádky pro Frantu dáme, co? A to si takto vysazuju, jo? Žanča? Kde je Žanča? Žan, tak za ten krv, že? Žanča, má starší sestra, poznala Robina, nevím, kde je konečně, no. A je s nima cestným životem až doteď. Samozřejmě. Večerníček. Ty dva nejúžasnější kluky, tak si tady nemáme, že? Jeden tu je. Ty dva nejlepší kluky. Kde je Robinek? Nevadí. Nahrává to někdo? Kdo to nahrává? Ono to fotí, ale. Nahráváš? Míša, má mladší sestra, poznala Spaňu taky jako mladá holka. Je s tím samozřejmě stará hodnoty. Až do dnešního osudného dne. A věřím, že ještě dlouho je to něco, o čem si spousta lidí, opět poprosím o ticho, vím, že mluvím dlouho, až Záruka se nevztahuje. To první bude, ale. A čím vy budete mluvit, tím díl to bude trvat. Je to něco, o čem si spousta lidí, že potkají toho pravého na začátku své cesty a jsou s ním až doteď. Já, jak už to své nevěsty, mé skvělé sestry, jim si dnes o srdce něco říct. Možná si všichni říkáte, co tady se radit. Je blbej, mladej, nic neví. Tureček. Ještě Míša by si měla vážit, že jsem tady vůbec dneska s tačkou byl, protože v Plzeň hrál se Slaví, jak všichni víte. A jak to dopadlo? Staňo a Míšo, posloucháte mě? Dnes strašný den, na který budete vzpomínat, až do konce vašeho života. Máte můj velký obdiv za to, že s tím od malička, zazili jste spolu skoro všechna poprvé a došli jste tu dalekou cestu až sem. Ne, od malička jsem byl ze Staňu já. Od malička jsem si byl ze Staňu já. Od desíček. A dali jste si pusinku? Jo, dali. To první? Jo, ta první holčičí pusinku, jo? Tak to bylo. Já z celého srdce svého... Vy jste to sasnoutne, že jo? A já z celého svého...
budeš dalších 13 let jako doteď. A potom? Pak přijeme na Není to jenom o tom ano a o tomhle dní. To lásku, kterou už máte teď, tu v sobě musíte nosit každý den, když jste spolu. Přes všechny hádky a překážky. Nikdy ani nikdy ta láska nesmí vyprchat. Stačí manželství, se v mnoha případech může stát nudným a stereotypním. Po roce se všechno změní. A teďka vám tohle bude připadat, co se tomu děje. Musíte si spolu sednout, otevřít pusu a začít si mluvit. Dobrá komunikace s partnerem je základní faktor ke skvělé fungující ústavu. Ročo, máš prostě ty nebo já? Spousta z vás se může smát a říkat si, že jsem blázen, na nic o lásce nevím. Láska není jen o sexu. Co to je, ty vole? Není to ani o zlenu. Však mi dospělí A už vůbec neuvěříš. Požrádle to je, ty vole. Jasně, všechno tohle k čemu patří. To tomu patří, toho nepochybuju. Ale jsou to ty nejdůležitější věci. A kdo mi bude tvrdit opak, lásku nikdy nepoznal. Láska je něco, na co si člověk nemůže šáhnout, ale stejně, že to potřebuje. A nemůže bez toho žít. A ledíčka. Ať už je to láska partnerská, sourozenačka, či mateřská, nebo ledničkářská. Bílá, takzvaná bílá, Prostě jakákoliv láska. bílá nemoc. Je to droga, kterou všichni potřebujeme. Láska nemusí dávat smysl. Je to láska. Byla tu, je tu a bude tu. Bez ní bychom nebyli to, co jsme. A proto mi slibte vy dva, že si tu lásku v sobě budete uchovávat navždycky. Pokud tohle splníte, jsem si jistý, že ani jeden z vás nebude nikdy v životě litovat toho, že si tehdy 14.5.2016 rozhodl strávit zbytek života právě s vámi. Ano, my se tady zaručíme!